jste fotbalisti? Hrajeme si na ně. Jedna, teď. Aj, hned špatný nahoz na úvod. To už je lepší, ale vedle. A zase vedle. A teď dokonce nikdo. Lepší nahoz. To je on, hele, to je on. Ale vedle. Jestli nevěřte, 20 sekund je v háji. Šibenice, jedna. A nadáváme do vedení, už je to jasný. Tohle je tým, který po tomhle kole bude víc. Dal víc, že jen to dokonce přidává třetí. Wow, a to se Honza může v brance přetrhnout. A stejně čtvrtej. Už se to rozhodně, pozor, tam jsou lidi. A ježiš, to byl krásný. Pět gólů už. Ale oni jdou normálně na ty profi... Ale, šest! Pojďte ještě dva, pojďte překonat profíky. Jaj, to šlo na, pojďte ještě, rychle. Ještě jeden, šutovským, teď. Ahoj, vyhráli jsme na Fortuna fotbalový střelnici, dali jsme 8 gólů, byli jsme nejlepší, vyhráli jsme poukaz do fanshopu v hodnotě 10 000 a teď jdem na hřiště vykopat drezy pro rodinnou tribunu v hodnotě 100 000.